Takže tahle animace mě sere. Nahrává to, jo, super. Tak, včera jsem si stáhnul Call of Duty Modern Warfare, abych si to tak jako zkusil, když to je zadarmo. A hrál jsem to celý den, abych si to pořádně vyzkoušel a tak dál. A vůbec mě to nebavilo a zase jsem to smazal. Pak jsem si ale říkal, že zase jako škoda si z toho neudělat nějaký video, jenom tak jako vzpomínkový, abych věděl, že jsem to někdy hrál a dal si to někam do sbírky. Tak jsem to zase stáhnul znova. Má to 120 giga, takže jako odporný. Ale prostě jsem to stáhnul a řekl jsem si, že si teda zkusím dát jednu hru takhle, že si natočím a že si ji potom někam uložím, abych měl nějakou památku na tuhle hru, protože asi moc hrát nebudu. Může to být asi zábava teda s kámošema, to jsem neskoušel, možná tomu dám ještě šanci jakoby ve skvadech, ale takhle solo mě to jako moc nebaví. Jsem ztracený? Jo. Tak, je tady pár věcí, které se mi líbí mimochodem. Jedna z nich je třeba, že člověk tady konečně padá z pistolí. Každá Battle Royale hra jako člověk nic nemá, takže prostě kdo dřív najde zbraň, tak prostě všechny zabije. Tak všechny zabije a ostatní s tím nemůžou nic dělat. Tady má člověk pistoli a může se s ní nějakým způsobem bránit. To, co je tady naprosto na hovno, že ta pistole vůbec nic nedělá. Neskoumal jsem moc, jak tady fungují hitboxy a tyhle ty věci, ale přijde mi, že prostě headshoty z něčeho jako je pistole prostě neubírají, nevím, nezabíjí to. Ne, možná to někdy proskoumám, ale nevím, nějak mě to neláká, prostě se to chová divně. Je to takový hodně arkádovitý, přijde mi, že se mnohem víc vyplatí fulloutit někoho do koulí a rozstřílet ho na sračku, než prostě nějak jako takticky mířet na hlavu a snažit se ho dát tečku. Tak co se děje okolo? Doufám, že tady nechcípnu, jsem si nevybral. Jsem si tak nějak tady zakecal a nekoukal jsem moc, co se děje okolo. Zkoušel jsem většinu včerejška hrát tuhletu hru agresivně a moc to nefunguje. Přijde mi, že jakoby camp killy jsou tady právě proto, že jakoby tady nejsou třeba dobrý, nebo hitboxy jsou tady jako OK, ale že tady prostě ty headshoty nejsou jako smrtící, tak prostě když někdo přišlo mi, že ten, kdo první začne střílet, ten vyhraje fight prostě skoro vždycky. Nezáleží na tom, kdo koho kam střílí, no. Takže makový, to je takový divný. Takže více mi vždycky vyplatilo někde čekat, až mi tam někdo naběhne, než ho aktivně jako pronásledovat. Je tady, přijde mi, že tady ty servery asi nebudou úplně nejlepší, protože je tady takzvaný Peeker's Advantage, kdo prostě vybíhá na někoho, tak má výhodu, nebo aspoň mi to tak přijde teda z těch zkušeností. Což je docela škoda. Ale to asi vždycky bude v těchto hrách, no. Bude to stejný. Co je tohle? Říkám, hrál jsem to den, takže neznám všechny ty zbraně dopodrobna. Většinou na ně koukám chvilku a beru je podle barev. Ale co střílí a není to burstovací zbraň, to je super, takže je to celkem jedno. Jo, přesně, to je přesně to, co nechci. Tady někdo se musel někdy vyskytovat. Další věc, která by mě docela zajímala, jestli se dospawnovává loot. Mně občas přijde, že buď lidi nechávají věci na zemi, a nebo že prostě jsou věci někde, kde nemají být. Prozřelý ticho. A to je týpek, nedám mu hetko. Dá on mě hetko. Ano, ten
Hluk toho vlaku mi připomněl, že je tady hrozně moc, jakoby, to je jedna třeba z těch věcí, proč mi to prostě nepřijde jako moc kompetitivní hra, protože prostě je tady hrozně moc audio ruchu. Každá budova má vlastní zvuky, pořád něco houká, něco tady hučí a tak dál. Je to poměrně otravný. Dá se asi na to zvyknout časem a jako určitě se člověk naučí ignorovat ty zvuky, které jsou zvuky prostředí, ale tím, že prostě každý prostředí tady má jiný zvuk, každý barák jinak vrže a všechno šumí a šustí a stany dělají zvuk, jako když vlaje plachta ve větru nebo něco, tak to je prostě odporný. A... Podezřeli ticho. No, tak prostě je to takový hrozně otravný, jako by někde běžet a pořád se ohlížet za jako... A nějakýma zvukama, který nic neznamenají. No. Stejně tak je tady hromada bordelů, za který se dá schovat, což já jako chápu, že prostě ta hra musí nějak vypadat v roce 2020, že by to mělo být jako hezký vizuálně, ale já mám radši prostě čistší prostředí, no, kde prostě není hromada... Týpek. Kde není hromada bordelů, za který se dá schovat a tak. No. Tady je takový... Když chci někoho zabít a zakempím se na něj, tak mě jen tak nenajde. Pokud mě nevidí přes zeď. A kdo pak je? Cítni! A nech tě! Asi chcípnu. Uhoř. Fuh, ok, žijem. Naše hra tady neskončila, to je výborný. To jsem vůbec neslyšel. Kolo to přilákalo. Jo, další věc, ta mapa je hrozně malá. Vždycky... Vždycky, když jsem po někom jako střílel, tak jako okamžitě mě tam přepadli všichni lidi z okolí. Takže tady je 150 lidí na mapu, teďka kolik jich 60 teda zbývá, ale jako vždycky, když jsem takhle s někým fajtil, tak se tam najednou vyrojili prostě spoza bordelu ode všet lidi. Je to docela nepříjemný. Co to sebral, uf. Au. To mi střel von. Ale mi zničil úplně. Zároveň se to sakra sebral. Tak z Robocopa, zaprvé to míří hodinu, ale tyhle, že to má docela velkou ráži. Tak. Neblíží se tady někdy nikdo. Nic. Ano, zavrzej si, hezky. Au, what the... No, to je určitě někdo jiný. Takže, super. Máme je všude okolo sebe. To máme nejlepší. Líbí se mi, že jsem v nejmenší možný budce tady děravý, rozestavěný. Co s tím? Potkej se nebo se nepotkej? Nepotkej se, že nebudu na mě kempit oba. Tak se ukaž. To určitě není on. A neukazuje se na termál, zajímavý. Jak pak seš... OK. Co? Kam to? Tak, mrtvej. Ha! Mě pušne tam ten a rozesere mě tady. Armor tady ještě byl, že jo? Co? Co se to tady je? Jako, odkud přišel tenhle ten vylez z toho mrtvýho, ten vylez ze zadku, nebo jako co? Museli být vedle sebe úplně. OK. A...
Tam byl ještě někdo na té druhé straně, že by to obíhal takhle celý. Káš. No, to je super, to jsem chtěl. Tak. Čekám na druhou stranu. No, to nechytím. To je nějaký rachot prostě tady. What the fuck? Ty vole. OK, a to je ten týpek. Au. To byla vody, no tohle, ne? Teda, že by mě teda střelil jako při běhu, tady, co to je prostě, všude okolo. Řekl bych, že ho uvidím na tomhle. To znamená, že má asi perk nějaký. A jo. Au. Au, a to šlo odkud tohle jako. What the fuck? Co to kurva je? To jsem dostal čím jako? Já, tak určitě je neviditelný pro mě. No, co s tím? Nemám brnění. Teda, že to je nějaký úchyl, který mě tady rozesere, ještě mě někdo kempí z jiný strany, nebo nevím co. Au, what the fuck? Co to kuro... Tady jsou průstřelný zdi? Dělaj si prdel ze mě? OK, to nevyšlo. Má granát. OK, hele, musím ho překvapit. Jinak prostě... Jinak tady... What the fuck? Jinak tady prostě chcípnu. Jo, tak to ne. Taky feťák. What the fuck? OK. Tak. Ten mi nedal moc šancí teda, co si budeme povídat. Gulak. Přijde, to byla dobrá hetka, co jsem si... To jsem neviděl, že jsou tady průstřelný zdi. Že jsou tady průstřelný zdi. Jako málo, ale... Diggly? Co to se krabilo? No co zajímavý. Kam to dáme? Tohle. Shit, to je to stejné místo, že jo? Jožiš, narazím na to uchyla zase. Nechtěme jít. Třeba už odešel. Dveře. Dej mi zbraň. To není zbraň. OK. Dělal tady ještě tady crazy zone, no, tak to je výborný, tak to jsem úplně v hejzu, budu muset... Čekat. Nestříhal po mně přes zeď zase, že ne. Skiller. Prostě počkám, až odejde. Na to seru, pak zkusím jít se zónou až a... OK, no tak to prdeli. Jde si pro mě. Jík. Tak tě. Pojď. What the fuck? Někdo se chtěl zvednout. Je to on? Já nevím, jestli je to on. Myslím, že to je on. Má kára. Jo, to je on. Ha! Bastard. Vykempenej. No, takhle se to hraje. Zakempí se člověk někde na schodech a pak zabije někoho, kdo je evidentně mnohem lepší. Kdo dává hetky z kára. OK. Fajn, jde zóna. Jsem úplně v hejzlu. Ale jsem dobře vybavený, to je super. Co tady máme? Tady by někdo měl být ještě pořád ten termální sniper, bych si rád vyzkoušel, vypadalo, že to dává docela nálož. Možná je to ono?
Teda zoomuje to jako pekelně dlouho. Message. O, oh, M-ka. To mám rád. O, oh, nějaká vytuněná. 60 nábojů. To se mi líbí. Tak, zóna daleko. Přes silnice. Takže chcípnu. To je strašná zbraň. Přijmíš to? Když jsem se takhle přiblížil k nějakému fightu, tak jsem chcítl. Takže zkusím jinou strategii. Utíct pryč. doufám, že to jde přelíst tady, než mě tady přejde zóna. Tak, co? Kempí tady někdo? Ne? Ne? Jo? Ne? Jestli jo, tak je neviditelný. Kolik lidí? 17 lidí, jo. Velký bordel. Bude zřejmě čistý. Že na těch skalách se bude schovat nějak. Doufám, že se tam neschovává někdo jiný. Co to? Kámen? Moje zhouba? Okay. Co tam zase někde v říti? Co to bylo po mně, ne? Nebo ne? Nech mě bejt. Au! Au, what the? Co to je za bastarda? OK, zkus to znova. Pojď. Koukni se ještě na mě stranu. Tyva, to se vůbec nehýbe s tím. Pojď. Nikde nikdo. No mě bude kempit v těch barácích, on ví, že musím dopředu. Tam rozesere. To se mi nelíbí. To se mi nelíbí. Co s tím? No nic, no. Nic s tím. Poběžím. Mám to teda pěkně daleko. Dost armoru. Ježiškriste, to zóna je úplně v řitě. Kde nikdo? Před mnou je to hrozně open, takže je důležitý, že tady pořád ještě sedí. OK, nechně. Ne, ne! Ne, ne! Oh, uf! To by nebylo poprvé, co bych takhle chcípnul. Naštěstí tady jezdí ta zóna docela pomalu. A teďka mě tady někdo odsnajpí. To vypadá, že nějaký kryt, no, ale někdo se tady může schovávat v tom stadionu. Nebo co to je? To bude asi můj kámoš. Který po mně šel. Vzal se tady dolů. Ať nejsem vidět z těch baráků z města.
že by tady nikdo nebyl. Tady bych směl být ještě zo... Ne, nejsem... Oh, shit. Oh, uf. Teď jsem se fakt bál, jakože, že to nepůjde přelíst. Že by nikdy nikdo, nebo nějaká odporná kempa se tady schovává ve křoví. Co budu dělat? Zóna zase někde daleko. Všude ticho. 7 lidí. Top 10, tak prostě. Prostě běžím. Tady to asi stejně moc nevymyslím. Nemám rád tyhle ty fajty ve městech, prostě je to fakt extrémně nepřehledný, zároveň neznám jakoby ty budovy, takže nevím, která má jako okna prostě, ze kterých někdo může koukat. Všude stíny, všude jako bordel. To se mi prostě nelíbí na tohleto. Jako samozřejmě vypadá to hezky, ale není to moc na hraní, no. Konec konců je vidět jako, že nemůže nic dělat, no, běhám tady po ulici a doufám, že někdo neodpálí od někde z okna. To asi není úplně nejlepší vzpomínková hra tohleto, ale ne. No dobré. Nikde žádný vetřelci. Ale ty vlejze až v noci. Většinou. Když nevíte, co by, kempněte to v oby. To je můj nejlepší vtip tohle. Tak, koho to tady vyžene? Že by nic. Je hrozný ticho jako všude okolo, to je zajímavý, že bych čekal, že bude nějaká střelba tady, ale asi všichni hrajou opatrně. Zóna mi taky moc nepřeje. Musím tady pobíhat sem a tam. Doufám, že se to dá projít nějak, jo, dá se to projít asi tudy. Tam je zase hlavní ulice, tam je to úplně jako svině. Jech. A 10 vteřin. Fuck it. Nechte mě bejt. Tak, tady zalezeme hezky do tunelu jako správný krtkopotkan. Schovám se tady do odpadu, kam patřím. No a co dál? Kdybych už byl v zóně, tak kempem za touhle plachtou přesně. Hádám, že všichni už budou stejně neviditelný pro tenhle radar v téhle fázi. Jenom já ne. Jenom já tady pobíhám jak krysa. OK, tak tohle... tohle nevyšlo. Dobře. Myslím si, že nálože používat nebudu. Ještě si ublížím. Někdo musí kempit, prosím. Oh, what the? To jsou dva lidi evidentně. Oba neviditelný pro radar. Takže super. Tady hrozně chcípno. Ale jsem v zóně.
Třeba o mě nevědí. A, někdo mám ozónu, evidentně. Abych mohl zkusit vylovit, možná. A budu muset, vzhledem k tomu, že se to hýbe. Bum šakala! Útok ze zálohy. dva lidi. Kde kempíte, vy hejzle? Radši na druhé straně. A co? Get fucked! Fuck? Asi budu schovaný? Přes ulici? Za ulicí? Jo, tady se dá sedět mimo zónu. No jasně, já se chci plynovou masku a seď na střeše celou hru. To je vše. Hele, to jsem já, v titulkách, výborně. No, tak asi tak, mám vzpomínku. Tak, čau.